Tak začátek utkání byl vyrovnaný. Snažili jsme se hodně presovat Vlašim, což se nám docela povedlo. Pak jsme dali góla, kdy Uri mě tam dobře nacentroval na přední tyčku a já jsem se snažil trefit bránu, což se mě povedlo a dal jsem góla. Pak jsme ve druhé půlce jsme se snažili navazat na tu první, což se nám docela povedlo. Pak jsme měli štěstí, kdy trefili tyčku a dotáhli jsme to do vítězného konce. Tak a teď dotazy. Tak Filip, byla to důležitá výhra pro postavení na půlce? Určitě byla. Konečně jsme udělali 3 body a budeme se snažit navázat na Spartě, aby jsme pokračovali. Tam se dá, je to velkou motivací, protože vlastně přišlo pomalý výkon na průběžel Ačka, se měla zápasy s nimi. Určitě to je velká motivace. Snažím se makat na každém zápase na 100% a snad ty příležitosti budou přibývat. Ještě někdo něco? Pan Pelíšek? Jak se chystá na takový zápas za Bčko, když předtím jedeš za Ačko a skočíš tam, vlastně máš úplně jiný ten předzápasový rytmus, na který jsi zvyklý? Jo, tak bylo to docela o něco těžší, ale ve čtvrtek na tréninku jsme zkoušeli taky nějaký situace, jak bychom chtěli hrát a dalo se to. Je to horší v tom Ačku takhle? Je to třeba rychlejší, svěžnější, to první liga? Určitě. Je to něco poznat, že to je rychlejší a takový ještě víc soubojovější, takže si na to zvykám. Ale začíná se mi to dařit, že ty osobní souboje začínám uhrávat trošku víc a makám na tým. A ty osobní souboje, to mě zajímá, tě uhráváš víc a jakože už ti to teďka došlo, když se podíval do té první ligy, že to tak fakt je, protože trenéři tady to právě trošku vyčítali, že by si to měl být odolnější uhrávat víc. Vyčítali mě to hodně, no a vzal jsem si to trošku k srdíčku, snažil jsem se na tím pracovat doma, jsem si nazval i balón a zkoušel jsem to uhrávat. A jako, jo, uvědomil jsem si to, že musím začít tady na tím makat taky, že to není jenom o tým, abych dělal klíčky a tady toto. A je to těžší práce potom, když se bude předu uhrávat, že tam ti občas dá nějaký ten stoper loktem za krv, nebo něco takové, není to moc příjemný někdy? Není to vůbec příjemný, je to těžký, ale jak říkám, jsem, že se na to zvykat a to je fotbal, no. Říkal ti třeba trenér něco ve smyslu, jako že si tam bude nechávat, že tam budeš chodit na další časový úsek? Zatím nic neříkal nijak, jenom mě říkal, že jsem dobře pracoval v předchozích zápasech za Bčko a že musím makat dál. Co ten gól dneska hlavou, to pro tebe není moc typický? No není to typický, ale už mě to chybělo ty góly, už mě tady spoluhráči trošku vyčítali, že jsem nemohl dát góla. A dneska se to konečně povedlo hlavou aj, což není moje úplně přednost a jsem za to rád. Jak se to tak stane, že pro tebe není úplná přednost hlavou, když jako seš vysoký celkem? No, nemoc to nemám natrénovaný ty hlavičky, takže spíš to mám rád, když je balon na zemi a to mě docela jde, no. Takže až potrebuješ ty osoby sobě, tak přijde ta hra hlavou, by se ještě vypilovala. Určitě, budu na tím pracovat.